Jo, jo, chtěli bychom žít naplno. Ale jak to jde, když jsme unavení, jako ta holka včera v tramvaji? Unavená tím dusným tramvají, tím horkem, čuměla ven, čuměla na čokla, čuměla na svého syna nebo bratra z mladšího a říkala mu, je to špatně, tak snad něco vydržíš, ne? Kdyby to byla holka, a on nebyl kluk, ale holka, tak by mu to asi takhle neřekla. Ale tím, že to byl kluk, tak po klukovi se vyžaduje větší síla. A to je pak výhoda holek, že nemusí být tak silný. Můžou mnohem víc si dovolit. Víc brečet. Víc hysterčit. Na veřejnosti než kluk. Zatímco kluk musí být silný, i když není. Seděl tam přede mnou takovej malý připosraneček. Ještě byl hloupej debil, takže měl na sobě nějakou teplou vestu, sportáckou teplou zateplenou, by tam bylo vedro na zblití a na zbláznění. No tomu neřekla ta hloupá kráva, vysleč si to. A já mu to říkat nebudu, teď jsem cizí. Jo, jako holky si můžete víc dovolit a když jste průměrné, tak najednou jsou z vás ty chlapy odvařený, protože to je ta jejich velká demence, že když tam přijdete, třeba jak ty repoví soutěži, a jste průměrný, to znamená jako ty ostatní chlapy, ale jste jenom holka, tak máte hrozný výhody a jsou z vás posraný. Je, yeah, ty jsi genius, ty jsi stejná jako ti chlapi. A my jsme mysleli, že holky jsou úplně debilní a přitom ty jsi jako ty chlapi, tak najednou vás vynesou jako holku. Přitom jste prostě průměrná. Kdybyste byli takhle kluk, průměrný, tak si vás ani nevšimnou. Ale průměrná holka, když se od ní očekává podprůměr, tak průměrná holka má najednou velký grády jako by byla něco extra. Jo, po člověku se chce energie a život, jenomže člověk je unavený a stárnoucí. Na člověka padá afekt smutku, protože jeho konatus, jak jsme si vysvětlili minule, klesá. Jeho konatus klesá. A klesá mu taky péro. Jak to řekl ten sochas? Pane, já už jsem ve věku, kdy mi kundy smrdějí. No jo, když nemáte to libido, když nemáte ten put, tak najednou vnímáte kundu jako kus prochceného masa, vnímáte, kolik menstruační krve z ní vyšlo ven. Já vám něco řeknu o té menstruační krvi. Dokud je čerstvá, nesmrdí, ale ona hrozně rychle se skazí a zčerná a pak smrdí hůř než hovno z prdele panenky Marie. Je to černý smrad, je to hnus. Jo, jo, jo. Tahle ta biologická tekutina velice rychle na vzduchu degraduje do totálního smradu a černoty. Proto byla menstruující žena pro starý židáky a hebrejce nečistá. No a nemyslete si, Chlapský prdele, jak smrdí, jak jsou velký a chlupatý. Nechápu, co se vám ženským na těch chlapských prdelích líbí. Jsou tak hrozně macatý a tlustý. Tak hrozně široký a ty chlapský hovna tak strašně smrdějí. Proč si vám chlap vždycky vychloubá, když sede ze záchodu ven a je vysaraný a chlubí se to jsem se to pěkně vysral, to bylo pořádný hovno. A proč to nedělá ženská? No tak samozřejmě je tam i ten kulturní faktor, že ta žena má být ta čistá a jakoby nemá ty hovna ze sebe srát. Jak to ukazuje spiknutí holčičí hoven, takový virální nic moc video na YouTube. Ale tak něco do sebe mělo. Ale druhý důvod je ten, že ty chlapský prdele vyserou mnohem větší hovna, protože chlap toho mnohem víc vysere, je většinou větší. A míň si hlídá váhu, takže opravdu si uleví mnohem víc. Ženská sara tak čtvrtinový hovno proti chlapovi, takže si uleví jenom tak čtvrtinově. Zatímco chlap, když ze sebe vysere toho mamuta, když ze sebe vysere ten brněnský orloj, opravdu cítí velkou úlevu. Co je to se smát a vidět big picture? Co je to být v nadhledu a mít inteligentní ironii? Znamená to jediné že máte afekt radosti. V tomhletom světě, který je plný bolu a zloby, v tomhletom světě, který není ani tak plný zloby, jako spíš malicharnosti. V tomhletom světě, kde každý trpí, a to budíš nám útěchou, že i Vladimir Vladimirovič Putin v tom svým vyprcaném Kremlu trpí. Trpí paranojou a strachem, že bude sesazen a zabit. Že dopadne jak Saddam Hussein, nebo jak Muammar Kadáfi v Libii. Že dopadne jako všichni ti potentáti, ti slavní diktátoři, že dopadne prachbídně, Jako obyčejný červ Benito Mussolini. A v lepším případě, že dopadne jak Napoleon na ostrově Elba. Na ostrově svaté Heleny, tedy jako bezvýznamný pěšáček. Jo, chtěl bych udělat velký román, ale nemám na to. Jsem filozof v důchodu, jsem filozof ve výslužbě, jsem filozof na úřadu práce, jsem nezaměstnaný a nezaměstnatelný, Franta Tidlidát. Co bych vám pověděl, aby to mělo význam? Co bych vám pověděl? Chtěl bych žít naplno. Chtěl bych žít, jak Bohumil Hrabal. Bohumil Hrabal miloval nejvíc to, jak žil v kladenských pecích. Martinských pecích, kde každý ráno stával v půl čtvrtý do práce. A den co den tam viděl z profilu tu poldinku, tu Leopoldine Wittgenstein, maminku Ludviga Wittgensteina, když šel tou branou do Martinských pecí do těch oceláren makat. Dobrovolně se tam přihlásil. A když pak vzpomínal na svůj život, tak říkal, kdybych něco, nějaký úsek svýho života mohl prožít ještě jednou. Nebylo by to, když jsem v kostomlátkách dělal průvodčího, nebo ani tu blíbeň bych znovu neopakoval. Ale zopákl bych si tu, to kladno. Tu výheň, ten oheň, tu tvrdou dřinu a práci, kde jsem se konečně stal intelektuálem bez smokingu. On jako doktor práv nechtěl práva dělat, považoval úřadování a papírování a byrokraci za to nejméně podstatné a nejvíc nudné a zbytečné. Šel po podstatě, šel po životě. Takže by si zopakoval tu výheň Martinský pece, zopakoval by si to kladno, kdy tam, ne v kladně, ale na kladně, makal jak šroubek a viděl ty chlapy od těch Martinských pecí, celý sežehnutý a rudý a viděl, že že tam na dně jejich duší zaleskne, zatřpití, zabliští nějaká ta perlička na dně a že jejich úvahy jsou stejný jako úvahy Kantovi a Schopenhauerovi a samotného Nietzscheho. Že jejich úvahy jsou takový, jako měl Sokrates z mladíky, který chtěl ošukat do prdele, či přesněji olivovým olejem mezi stehna, protože byl efébofil, tedy na mladé jinochy, homofil, tak takovéhle úvahy měli i ty chlap, chlápci nakladně, tam nakladně, v poldinských ocelárnách. Poldy kladno. A on každý ráno stával v půštotý do práce a s tím to zopakoval ještě jednou, protože tam žil rýl, tam byl skutečný život. On, jako pan doktor práv, vysral se na celý práva a radši dělal na kladně. Potom, když měl těžký úraz hlavy na tom kladně, tak dělal radši baliče starého papíru, ulici spálená v Praze na Novém městě a potom necelý tři roky dělal v Kulisáka v divadle SK Noymana dneska pod Palmovkou na Libni. A dělal tam i statistu a tak dál. A to, co je podstatné, je to, že chtěl prožít znovu to kladno. Tu výhen těch pecí. Kdy se konečně stal intelektuálem bez smokingu, bez kravaty, bez saka, bez fraku intelektuálem pravým, ryzim, bez, pří, bez, přívlastků, bez nějakých hader a kejklí a fanfár, prostě člověkem, který uvažuje real a pracuje tu tvrdou lidskou práci, má na ní podíl, má podíl na všeobecném člověčenství, všeobecným plebejství a proletariátu všeho lidského. Hrabal. Ten se toho nebál, ale já jsem neurotik. Já si toho všeho bojím a radši jsem zalezl jako pavouk ve svém brdlohu. Tady v modřanech, kde modrám ve svých modrácích, žádný modráky nemám, protože to natáčím docela na Takovým křesle, docela příjemným, i když ne nejpříjemnějším. Ale ne, dá se. Musím si ho trošku vyrovnat. No ale jak jsem vám už jednou řekl, já jsem neurotik a bojím se všeho, ale z toho jsem sociopat a nebojím se vám, Ligičkové, vůbec, vůbec ničeho. Prostova, vůbec ničeho. I takovej bejvám, já takovej taky občas jsem. Prostě bojím se všeho a pak se zase nebojím ničeho. Takže občas jsem ten největší neurotik. To je docela často. Ale pak, když o něco jde, stává se ze mě i ten největší psychopat a sociopat. A je mi to najednou všechno docela jedno a dělám si to najednou zcela svobodně a bez ohledu na to, co si o tom druzí lidi budou myslet. Kdo to je druhý člověk? Je to člověk, který ho neznám, které je mi uprdele. Jo, řekla mi to už kdysi spolužák. Ty z nás, Franto, byl na té filozofii v tom holomoci vždycky ten nejchytřejší. Protože když jsme šli na školní výlet na té vysoké škole, na té filozofické fakultě, tak ostatní se dělili o svý sladkosti a laskominy, co k mu, k komu maminka uvařila, jaký švestečky, jakou čokoládičku, jakou buchtu. A ty se znedělil, protože si věděl, že když dáš ze svý buchty, tak tu naši slast z té buchty ty prožívat nebudeš. Zatímco, když si to zežereš sám, tak si tu slast užiješ nejvíc. Věděl jsi správně, že každý prožívá jen vlastní prožitky. Každý prožívá jen vlastní chutě z buchty. Tak proč se o ní dělit? Ty jsi z nás byl nejchytřejší. Nám ale velela konvence tehdy ještě. A dělili jsme se, jak zákon morálky a morality kázal nám. Ty už se na to tehdy vysral. A přišlo mi to už tehdy jako nejlepší vodítko životní vysrat se na všechno, mít všechno v píči. Ono se to lehce řekne, ale těžko neurotikovi udělá, když člověk je neurotický, bázlivý, připosraný a všeho se bojí. Vymyslel jsem na to už tehdy takovou terminologii, buď jste mačo, teď se to mačo používá negativně, jako pro někoho, kdo je sexuální predátor. Ale já to myslel tehdy jako někoho, kdo je svobodný a odvážný a chtějí ho holky. Protože je rázný a suverénní. A proti tomu můžete být přizdě sráč. A tam už ta etymologie toho českého kompozita velí, co jste. Jste přikrcení v rohu, přizdi samozřejmě, Třepe se vám prdelka, jak v dřepu, v přídřepu, rychle a opatrně serete. Rozližíte se na všechny strany, točíte se jak kohoutek v korouhvičce. Jestli náhodou někdo nejde a nevidí ten váš smrad a to vaše hovno a to vaše nízký a trapný počínání. Třepe, se vám prdelka, třepou se vám půlky, u toho se poserete, poserou se vám lejtka, na naserete si do gatí, který nemáte pořádně stažený z té vaší prdele, takže pak máte postranou prdel, postraný lejtka i postraný gatě a většinu té svojí hovnový nadílky si nesete zpátky v těch gatích. Prostě tam serete, ustrašeně úzdi se krčíte, bojíte se bázlivě celého světa. A to byl můj případ, ale nebyl jsem zase jenom tímhle. Vzpomínám si na ty svoje krásné honění tam v Holomoci, v té knihovně městský. Když jsem si stahoval to zoofilní, nekrofilní a zejména pedofilní porno a konečně jsem si to vypaloval na tom neru, na té ty svoje, na ty svoje DVDčka a CDčka. Nejdříve samozřejmě na diskety, protože jsem starý, pak přišly CDčka a pak DVDčka, velkokapacitní, když jsem si to vypalovala po, celým dnom, po tom celém dnu stahování, jsem to teda konečně chtěla si ukořistit a vzít domů. Tak přišel čas honitby. Blížila se osmá večerní, kdy zavírala knihovna, kdy už v těch čítárnách a studovnách skoro nikdo nebyl. A jenom nějaká ta, nějaká ta dívka tam chodila a z regálů brala knížky a vracela je zpátky do správných poliček a přihrádek knihovny a vypínala počítače a ještě občas nějaká zbloudila duše odcházela z té knihovny. No a já jsem opatrně vytáhl čuráka, protože jsem měl kraťasy, široký, s širokýma nohavicema a začal jsem si nad těma vypalovanýma fotkama honit. Bál jsem se kamer, bál jsem se někoho, že půjde kolem a bál jsem se slečny, která tam schovávala ty knížečky do těch svých vymrdaných regálů, správně zařadit historické knihy do historie a pak ještě historie se dělí na obecnou a historie USA a historie Číny, historie středověku a takovéhle pičovinky. Bála jsem se toho všeho a zároveň mě to rajcovalo a vzrušovalo, že jsem si musel rychle, efektivně a v jakémsi rozrušení pořádně vyhonit. Po celém tom dni, kdy jsem to stahoval jako stahovač a bavilo mě více ty fotky stahovat, než pak nad nima skoro honit. Ale to honění bylo ozvláštněno a zpestřeno právě tím, že mě mohl někdo odhalit a dopadnout a že to muselo být narychlo a že teda sladká tečka celodenního stahování těchto pornografických, necudných a zcela prasáckých materiálů, tak po celodenním stahování, po celodení těžké dřině, konečně jsem si nad tím mohl pořádně vyhonit. A vedle se díval takovej magorně podobnej, který zase si stahoval starý ženský a tlustý ženský a břichatý ženský a ceckatý ženský s obrovskýma kozama, šestkama, sedmičkama, osmičkama. A šímejlky, to znamená ty s těma čurákama, chlapy, ale vlastně jinak vypadali úplně jak ženský a uměli umělý kozy a on chodil každou půl hodinu ven kouřit. A byl to panic jako já a říkal, že měl kurvu a ještě nějakou přítelkyni takhle milhal. A měl tak ulízanou pěšinku na Hitlera a kouřil tam ty cigarety. A pak se vrátil a šel stahovat dál. A takhle jsme stahovali celý den, hledali jsme ty správné servery a měli jsme ty správné složky, do kterých jsme to ukládali. A pak z těch složek jsme to kopírovali na ty CD a DVD. A pak jsme to rychle v programu Nero Burn Out vypalovali. Burn. Někdy se to zaseklo to DVD a nešlo to vypálit. to tr trvalo strašně dlouho a už se blížila 8. hodina a už nás vyjazovali, že máme vypadnout, že je konec otvírací doby knihovny. A to by byl průser, protože by jsme celodenní dřinu Vlastně hodili do, do hajzlu, protože by jsme celodenně schraňované fotky, cené, nebyli schopni přenést domů. To by byl průser všech průserů. Tak vy tam 8-10 hodin něco stahujete, aby nakonec jste zjistili, že jste nestáhli nic, protože zavř, zavřela knihovna a vám se to nepovedlo vypálet. Jo, to byly časy plné nervů a neurózy a zároveň plné psychopacie, kdy jsem se všeho bál a nebál jsem se vlastně vůbec ničeho. Byly to takový boží pšouky na té mojí boží cestě životem. Vzpomínám opět na tu kapličku, kde jsem jako třináctiletý chodil a přede mnou seděla třináctiletá Mirečka v bílých šatečkách. Chtěla jsem zahlednout tu její prdelku nebo kundičku, to jsem ještě na to ani tehdy takhle nemyslel. Spíš ty kalhotky. Už to by bylo velmi vzrušující. Ty bílé čisté kalhotky pod tou bílou nabíranou sukínkou. A modlili jsme se a zpívali jsme k Panence Marii na májových, květnových pobožnostech. Spívali jsme tisíckrát pozdravujeme tebe. O matíčko, krista Ježíše, ty jsi útěcha celého nebe, tobě celá říše koří se, ty jsi po bohu ta nejprvnější, tobě čest a schlálu nejpřednější. Anděle a svatí vzdávají, královnou tebe nazývají. A při těchto sladkobolných starých písní pro staré báby jsem koukal na Mirečku. A ona se občas podívala na mě, ale já jsem byl ňouma a nekňuba a nikdy z toho samozřejmě nic nebylo. A to mě před, předsvičovala už v první třídě. Kdy pak podávala report paní třídní učitelce, že všichni kluci zlobili, jen Franta cvičil s námi pod mým vedením s holkama. Předcvičovala nás, jak máme cvičit, rozpažit a vzpažit, rozcvičku, která nám udělá nejlépe mezi jednotlivými hodinami ve vyučování. V první a druhé třídě základní školy. A já jako ňouma jsem cvičil s ní, jak ona cvičila, a nikdy jsem s ní nic neměl. To se ti jistě, milí čtenáři, milí posluchači, milá, viná, posluchačko, taky stalo. Takový ty nejklasičtější záběry, kdy jedete s někým v tramvaji a díváte se po něm, tak byste ho chtěli oslovit a netroufnete si a pak vystoupíte vy nebo on a nikdy už toho člověka nespatříte. A když máte jistý fame, tak se vám někdy povede něco, co se povedlo jednou mně. Seděla tam před mnou hezká holka a to bylo zrovna covid v tom holomoci v té tramvaji a měl jsem roušku, protože byl covid a koukala po mně. To bylo tak poprvé, co nejenom já koukal po ní, ale i ona koukala po mně. Většinou po mně holky nekoukaly. Pak jsem ale vysedl, netroufl jsem si nic říct a za chvilku mi přistal komentář na mém YouTube kanále. Pane doktore, vy jste teď seděl v tramvaji jedoucí z Horního náměstí Volomoci tam a tam. A já říkám, já i psal, to jsem já. A pak jsme si sešli, skoro z toho něco bylo, ale vlastně z toho nakonec nebylo vůbec nic. Klasicky. Ale aspoň ten můj fame posloužil tomu, že jsem si nemusel říkat zase, jsem jí mohl potkat, kdybych jí býval, byl oslobil. A co by z toho všechno třeba bylo? Tak jsem si takhle ověřil, že i kdybych jí býval, byl oslovil, což jsem neudělal a ona mě poznala a napsala sama, že z toho stejně nic nebylo. Takže když si vyčítáš, milý diváku, co by z toho bývalo bylo bylo, kdyby si byl býval byl oslovil v tramvaji na konečné tu svou vysněnou animu, tu svoji lesní žínku a vílu, uvědom si, že by z toho bývalo bylo bylo nebylo vůbec nic.